Valvé místo antičítu přidali do CSK Volhek pár prohráčů za to bylo zabanováno, ale nebyl to vak. Giveaway je na konci videa. Pogu na Twitteru pousnul příkaz, jak můžete získat cheaty přímo v CS. -ku. Tento příkaz nebo mix příkazů vám umožňuje použít CV cheats na jakémkoliv serveru. A jak asi dobře víte, tak pokud máte přístup k CV cheats, tak můžete dělat cokoliv chcete, stačí, když znáte příkazy. A jak ten exploit funguje? Nebudu nějak zacházet do detailů, ale pokusím se to pochopitelně vysvětlit. Příkaz Echo vám jednoduše napíše do konzole, co je v Ulozovkách. Pipe, to je toto znamenko, vám spojí příkazy. Blink úplně nechápu, co dělá, ale údajně to má problémy s příkazy, které projdou přes jiný komand, jako je právě Echo. Takže vám to ve zkratce umožní zadat se vyčíc na serveru, který je cheat protected. Na otázku, jestli za to dostanete ban, se vrhneme po sponzorovi. Sponzorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Navštívení stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, Paypal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Samozřejmě vznikla otázka, zdali za používání toho exploitu dávat ban. Co můžu říct, je, že nedostanete VAG ban, protože VAG dostanete za third party cheaty, to znamená, že nepochází ze souboru CSK. No, ale je stále šance, že za to dostanete game ban. Už v minulosti jste mohli dostat game ban, jen když jste se rychle točili, takže bych se nedivil, pokud byste ho dostali. Ale pokud jste se rozhodli použít tento exploit na Faceitu, tak se připravte, že si ho nějakou dobu nezahráte. Ti jasně řekli, že zabanují kohokoliv, kdo to používal a to na dva roky. Faceit to má už dlouhodobě napsané ve svých pravidlech. No a jak se říká, neznalost pravidel neomlouvá. Dokonce dva hráči z Akademie Eternal Fire dostali ban a byli za to vyhozeni. Konkrétně to byli Cyber a Deepact. Sám za sebe musím říct, že se mi líbí přístup Faceitu, ale taky chápu, že Valve nemůže banovat lidi za vlastní chybu. Kvůli tomuto bych taky řekl, že nejspíš ani nedostanete ten game ban, pokud jste tento exploit zkusili. Ten už je naštěstí opravený. Bohužel, jak se nám stále potvrzuje, tak Valve se dělá, co se mu zachce. Takže je velmi těžké si se tou říct, jak to vlastně dopadne. Zkusili jste si tento legální cheat i vy? Napište mi to dolů do komentářů. Zapojíte se tak i do měsíční GBV, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force. Vám děkuji za slednutí a zatím, ahoj!